Kéž vznikne jednou agentura, jež spojí ty správné duše, prostě offline a hlavně jednoduše. Agentura, kde místo lajků dlaně znovu hřejí, kde si dva lidé jen to dobré upřímně ze srdce přejí, kde dotek má cenu zlata, kde můžeš zahodit data bez algoritmů, bez svipů, s podporou amorových šípů. Už žádný login a notifikace, jen z očí do očí komunikace. Svět, kde mlčení není error kódem, kde ten druhý je ti středobodem. Tam nepotřebuješ zalhovat, to offline umí víc než cloud, kde nebudeš bát se zamilovat, i když se cítíš zrovna out. Tak kéž ta agentura vzejde z nás, co toužíme víc než snít. Ať srdce k srdci tiše vejde, už není třeba víc se přihlásit. Kéž vznikne jednou agentura a zmizne ta lidská noční můra, kde algoritmus ticha čte, co člověk ani sám nezná. A místo